Ahoj, vítejte u dalšího dílu Kachních krmi příběhů a doufám, že se vám bude dnešní povídání líbit. Tak pojďme na to. V druhé polovině 60. let minulého století přijalo kalifornské město Sacramento dobrácky vyhlížející Doroteu Punteovou jako sociální pracovnici. Ona laskavě vypadající dáma klamala svým zevnějškem a jen málo koho by napadlo, že bude mít na zahrádce kromě slepiček a zeleniny také tajný záhonek s mrtvolami. Dorotea byla přesvědčivá a chtěla konat dobré skutky. Nabízela pomoc tam, kde to tehdy bylo nejvíc nutné. Dávala pomocnou ruku jedincům, o které tehdy nikdo nestál. Pohybovala se v prostředí plném drogově závislých, bezdomovců a osamělých seniorů. Nejspíš díky velké personální nouzi se nikdo neobtěžoval zjistit, že dotyčná má za sebou tresty za kuplířství, padělání šeků a krádeže. Že by se v ní hnulo svědomí? To sotva. Se sociální prací začala tak, že nějakou dobu Dorotea obcházela staroušky a postižené lidi, nosila jim jídlo a radila jim, jak si usnadnit život v podobě styku s úřady a dávala jim poradenství, na jaké dávky podpory mají nárok. Tahle práce, a možná by se dalo říct až poslání, jí naplňovala. Ve svých necelých 40 letech byla charitativní činnost její první legální zaměstnání a našla se v něm. Po nějaké době jí napadlo, že bude výnosnější mít vlastní penzion pro nesoběstačné. Proto si pronajala dům se 16 pokoji na Front Street v americkém Sacramentu. Klienty, závislé na sociálních dávkách, alkoholu anebo drogách, lovila po barech a vyřizovala jim podpory od města. Všechno se zdálo být zalité sluncem, ale když se blíže podíváme na její životní cestu, zjistíme, že nějaké stíny minulosti si přece jenom Dorotea sebou nese. Pojďme tedy jako obvykle nahlédnout do jejího životopisu. Jako u mnoha jiných delikventů neměla Dorotea jednoduché dětství a ani dospívání. Dorotea Puente, rozená Dorotea Helen Gray, se narodila 9. ledna 1929 v Redlands v Kalifornii. Ačkoliv vyrůstala s dalšími 6 sourozenci, její rodina rozhodně nebyla dobře fungující. Když bylo dívce teprve 8, její otec zemřel na tuberkulózu a její matka alkoholička všechny své děti již od útlého věku týrala. Pouhý rok po otcově smrti měla Dorotejna matka nehodu na motocyklu, která jí stála život. A z mladičké dívky se stal sirotek. Všech 7 osiřelých dětí, které po zesnulé matce zůstaly, bylo rozděleno do různých měst a k různým rodinám do pěstounské péče. Když bylo Doroté 16, usoudila, že je čas se osamostatnit. Odjela proto do Olympie ve státě Washington, kde se živila jako prostitutka. Jen o rok později, v roce 1945, se seznámila s Fredem McFallem, za kterého se také provdala. Jejich manželství však nemělo dlouhé trvání. Po 3 letech začaly na povrch vyplouvat problémy, kterým manželé čelili, a nakonec se rozvedli. Dorotea měla s Fredem několik dětí, ale nejevila o ně zájem. Sama nevychovala ani jedno. Některé její děti byly poslány k příbuzným, jiné dala k adopci a ženě tak nic nebránila v tom, aby se po rozvodu přestěhovala do Kalifornie a začala nový život. Ani tam se ale nedočkala lepších dní. Dorotea se vrátila k práci sexuální pracovnice a k životu plnému zločinu. Poprvé v životě se dostala i do rejstříku policie, když si v San Bernardínu nechala proplatit falešný šek. Kvůli tomu dostala 4měsíční flastr. Po podmínečném propuštění z města utekla a odjela zkusit štěstěnu jinam. Do San Franciska. V jiném městě se znovu provdala. V roce 1952 si vzala svého druhého manžela Axela Johanssona a tento sňatek jí celkem dlouho vydržel. Nejspíše z důvodu velké trpělivosti jejího chotě. Jejímu muži Axelovi vadilo, že Dorotea často pije. Propadá hazardním hrám a když se pak dozvěděl, že jeho žena dochází do nevěstince, aby si tam něco přivydělala, poslal jí na léčení na psychiatrii.
Její druhý muž to tentokrát s ní vydržel 14 let, ale v roce 1966 se manželé rozvedli. Dorothea se nevzdávala a na manželství nezanevřela. V následujících letech si ho vyzkoušela ještě 2krát. O 2 roky později od svého druhého rozvodu se provdala potřetí za Roberta Puenteho, od kterého si převzala a nechala své příjmení. Jejich soužití trvalo celých 16 měsíců. Dorothei čtvrté a poslední manželství bylo rekordně nejkratší. Sňatek s Pedrem Angelem Montalvou vydržel pouhý týden. Poslední manžel podal žádost o rozvod, protože mu došla trpělivost s její rozhazovačností. Každý den prý chtěla nové punčocháče a myslela si, jak je bohatá. Po 4. rozvodu už následovalo její stěhování do Sacramenta a začátek její bohulibé činnosti. Ve svém starém životě byla ráda výrazná. Ráda se extravagantně líčila i oblékala, ale tomu teď byl konec. Po svém stěhování do Sacramenta začala nosit jednoduché oblečení, přestala si barvit vlasy a novým známým a přátelům tvrdila, že je oddanou křesťankou. A protože věřila, že by mohla být velmi schopnou pečovatelkou, otevřela si tam svůj první domov pro nemohoucí. Když její nemovitost v 70. letech navštívili sociální pracovníci, nestačili se divit. Penzion byl krásný, udržovaný. Dorothea se těšila pověsti ženy pečující o alkoholiky, narkomany a seniory. Její reputace byla výtečná a klientela se rozrůstala. Mohla si dovolit rozšířit svůj pečovatelský dům na 16 pokojů. Sociálka k ní klienty za finanční příspěvek posílala sama, už si je nemusela ani schánět. V roce 1982 zemřela na ubytovně nájemnice Ruth Monroe. Koroner ve zprávě uvedl, že příčinou úmrtí bylo předávkování kodeinem a paracetamolem. Policie se při výslechu o Dorothei dozvěděla, že Ruth trpěla depresemi, byla zoufalá, psychicky labilní a pravděpodobně se předávkovala úmyslně. Její smrt byla následně mylně označená za sebevraždu. Netrvalo ani měsíc, než se vyšetřovatelé vrátili do penzionu podruhé. 74letý důchodce přišel nahlásit, že ho majitelka zdrogovala a okradla. Tou dobou byla Dorothea stále ještě v podmínce za proplácení šeků s dávkami svých nájemníků a tak byla odsouzena k 5 letům vězení. Odseděla si ale jen 3 roky a během nich si navíc prostřednictvím dopisů našla nového přítele. Everson Gillsmooth pro Dorotheu přijel před brány věznice a pravděpodobně si sliboval, že se s ní brzy ožení. Pro ní by to bylo již tak 5. manželství. Myslíte, že by jí to konečně vyšlo? Po jejím nápadníkovi Eversonovi, který si s ní po celou dobu jejího věznění dopisoval, se slehla zem. Jeho zmizení se stalo shodou okolností v době, kdy si Dory nechala při opravách penzionu zrekonstruovat dřevěnou bednu pod záminkou, že do ní se dát odpad, který následně vyveze. Zkompletovanou dřevěnou bednu jednoho krásného dne odvezla k řece Sacramento a o 2 měsíce později v ní policie našla mrtvé tělo. Identifikovat Eversona se ale povedlo až o 3 roky na to a po celý ten čas jeho rodina dostávala dopisy, v nichž jim Dory líčila, jak dobře se mu daří. Jejím penzionem prošly stovky klientů. Když koncem října 88 zmizel další nájemník, 52letý Alvaro Montoya, Dory tvrdila, že odjel do Mexika. Když následující měsíc zjišťoval policejní seržant fakta přímo v penzionu, neunikl mu porušený trávník přímo za domem. Dory pravděpodobně nepočítala s tím, že policisté zamíří i na její dvorek. Na zahradě si totiž všimli rozhrabané půdy a během pár minut našli rozkládající se ženské tělo 78leté Leony Carpenterové a torzo chudáka Montoyi. Mezitím, co policajti kopali na její zahradě, Dory nestrácela hlavu a bystrý rozum. Pohotová paní domácí se svolením vyšetřovatelů odešla na kávičku do blízkého hotelu, načež práskla do bot. Zatímco byla Dorothea na útěku, bylo pod zemí nalezeno dalších 6 těl. Jedno bylo dokonce pohřbené tak dlouho, že se kolem něj obmotaly kořeny rostoucí broskvoně.
Celkový počet obětí, které byly nalezeny u Dorothée zakopané na zahradě, bylo 7. Naštvaní sousedi následně mluvili nejen s policií, ale také s médií. Prý je rozčiloval silný zápach, o jehož původu si mysleli své, i když jim Dorothea tvrdila, že jde jen o hnojivo. Cituji komentáře sousedů. Nedalo se to vydržet, rozhodně jsme cítili něco mrtvého, něco nasládlého a odporného. Majitelka domu navíc prý zuřila, když někdo vešel na její pozemek. Nadávala prý tak, že by se červenal i námořník. Nakonec jí dopadly až v Los Angeles, kde stačila zbalit dalšího důchodce. Postarší gentleman jí ale poznal z televize a zavolal policii. Následně byla obviněna z 9 vražd s tím, že své nájemníky omámila, uškrtila a poté pobírala jejich sociální dávky. Po měsíci jednání porota vynesla verdikt o vině ve 3 z 9 bodů obžaloby. To stačilo k tomu, aby Dorothea ve vězení strávila zbytek života. Umírá roku 2011 ve věku 82 let. K vraždám se nikdy nepřiznala, ale podle policie oběti trávila fluorazepamem a pak je dusila plastovými sáčky. Kromě 7 lidí za domem záhadně zmizelo dalších 20 ubytovaných. Ve vězení stačila vydat velmi úspěšnou kuchařku Vaříme se sériovou vražedkyní, kde prezentovala 50 receptů převážně mexické kuchyně. Na otázku novináře, který se jí ptal, za koho se považuje, řekla bez váhání. Jsem dobrý člověk, jistě jsem dobrý člověk. Tak toto je konec dnešního vyprávění o Dorothée Puente a následuje historická vsuvka. Protože mám ve zvyku obvykle dávat ještě malou přílohu o historii, tak tomu nebude jinak ani dnes. Dneska jsme si povídali o vykutálené vražedkyně Dorothée, která pocházela z Kalifornie. A já velmi ráda vyprávím o Spojených státech, takže tuhle tradici zachovám. Jelikož jsem se už v minulosti zabývala dějinami Kalifornie, tak dnešní vyprávění bude trochu jiné a trochu smutné. Rozhodla jsem se pro dnešek navázat na události posledních dní, které nemohly nikoho minout. A tím jsou ničivé požáry. Tak pojďme na to. Ničivost způsobená lesními požáry ve Spojených státech se v posledních 2 desetiletích výrazně zvýšila. Od roku 2000 vyčistilo 72 400 požárů, každý rok v průměru 3 až 4 miliony hektarů americké půdy, což je dvojnásobek počtu hektarů spálených požáry v 90. letech. V roce 2020 zažila Kalifornie největší sezónu lesních požárů, když více než 10 000 z nich spálilo téměř 2 miliony hektarů. Aktuálně kvůli několika rozsáhlým ohňům, které řádily v okolí LA, se evakuovaly desítky tisíc obyvatel, protože požáry nejevily známky zpomalení svého šíření. Jiskra, která požáry způsobila, byla předmětem vyšetřování, ale riziko vzniku požáru je v jižní Kalifornii extrémně vysoké. Leden je v Los Angeles obvykle obdobím dešťů, ale letošní zimu byly srážky vzácné. Tyto suché a hořlavé podmínky byly extrémně nebezpečné již ve chvíli, kdy sezónní vítr Santa Ana v regionu vytvořil v některých oblastech nárazy o rychlosti 160 km za hodinu. Teplé a suché větry šířily žhavé uhlíky, vyvolaly nové plameny a hasičům tak stížili zvládnutí požárů. Hasiči obecně bojují s požáry tak, že je připraví o jeden nebo více základních prvků požárního trojúhelníku. Co si představíme pod pojmem požární trojúhelník? Patří tam palivo, kyslík a zdroj tepla. Palivo znamená jakýkoliv hořlavý materiál v okolí požárů, včetně stromů, trávy, křovin, dokonce i domů. Čím větší je v dané oblasti množství paliva, tím intenzivnější požár pravděpodobně vznikne. 2 představuje vzduch, který dodává kyslík, jenž oheň potřebuje k hoření. Kalifornské požáry často zhoršuje zmiňovaný horký a suchý vítr Santa Ana, který může jiskru roznést na kilometry daleko. Posledním katalyzátorem jsou zdroje tepla, která pomáhají zažehnout požár a přivést palivo na teplotu dostatečně vysokou k zapálení.
Blesk, hořící táborové ohně, cigarety a dokonce i slunce stačí k pořádnému požáru. Prudká inferna jsou nejčastěji v západních státech, kde horko, sucho a časté bouřky vytvářejí ideální podmínky. Montana, Idaho, Wyoming, Washington, Colorado, Oregon a Kalifornie zažívají jedny z nejhorších požárů. Tak toto je konec dnešních krimi příběhů. Já doufám, že se vám dnešní povídání líbilo, také věřím, že se vám líbí nový formát videa a budu se moc těšit zase na příště. Prosím, nezapomeňte mi dát like, odběr a nebo napsat komentář. Moc mě tím potěšíte. Tak ahoj u dalšího dílu. Vaše kachní krimi.